Ahoj, já jsem Petrosaurus, vítám vás u dalšího návodu na tvorbu Minecraft pluginu. Dneska je to už 23. díl, myslím, a budeme dělat náhodná čísla. Takže si vytvoříme si nový projekt. Tak, já si to pojmenuju plugin 23, protože doufám, že 23. díl. Chvilku počkáme, já jsem teď zapnul počítač, tak než se to úplně rozjede. Tak teď jsme na chalupě, tak kdybyste tady slyšeli třeba ptáky, tak se nelekněte, prostě to tady je a já s tím nemůžu nic dělat. Přidáme si tam zase craft bucket. Snad tohle je 1.8. Já si tam dám tenhle, myslím, že to byla 1.8, ale radši takhle. Takže vytvoříme si balíček mítečka vaše jméno, tečka, třeba název pluginu, nebo... A to je jedno. To jsem zrovna nechtěl napsat, ale to je jedno. Tak, main, velké M. Tak já si tady vypnu Skype, teď bude ten hrozný zvuk, který strašně řve. Pardon, ale dobrý. Extends Java plugin. Velké J. Tak, implement command executor. Budeme to dělat příkazama. Takže public void on enable getlogger.in plugin byl zapnut. Teď get comment, zaregistrujeme si příkaz, takže náhodný tečka set executor, nebo náhoda a hala set executor this. Tak, teď on disable, tak getlogger.info, plugin byl vypnut, tak teď public boolean on comment, jako vždycky, comment send. Sender, comment, smd, string, label, string, args, return, false. Tak importujeme. Tak a teď if smd.getName.equals ignore case. Je ignore zase náhoda. Tak a teď teda to náhodné číslo, takže random r rovná se new random. Tak takhle si vytvoříme to náhodnou věc a teď co bude random, takže int číslo rovná se r tečka next int a třeba náhodné číslo do 50, sem pak dáme plus 1. Jinak by to bylo do 49, ale my jsme sem dali to plus 1, tak to může být i 50. A sender tečka send message. Číslo je plus číslo. Tak, no, to máme hotový, teď už jenom si vytvoříme plugin email. Je to fakt jednoduchý, ale v nové sérii, která vyjde už brzy, tak si budeme ukazovat
další věci, co se s tímhle vlastně dají dělat hned v prvním díle. Takže name, náhoda, autor, vaše jména, Petrosaurus, verze 1.0 třeba, description, bla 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 bla, main, tak mi se to nechce psát, tečka main, comments, takže náhoda, description, vygeneruje náhodné číslo. Ano. Tak no, teď jenom exportujeme. Je. Plugin 23. Tak, tohle furt nechápu, proč to tam je, ale tak jo, takže my si to ukážeme ve hře. Jo, takže lomeno náhoda. Číslo je 17, teď zase 25, 11, blablabla, špatně. Hala, náhoda. 46, 48. Ach. 12, jo, takže funguje to. Žádný chyby to nehází, takže výborně, děkuji za zhlédnutí a příště budeme dělat ten mod, nebo já vám ukážu co, tady tohle, že vám to tam bude psát, tohle říká se tomu mod, no mod se tomu říká, já nevím, jak se to čte, nebo jestli to něco v překladu znamená, takže děkuji za zhlédnutí a ahoj.